Dobrý den všem, vítejte u třetího kola závodu profesionálních kuličníků na modulárním okruhu Stříbrný vlas. Nebudeme se zdržovat a pojďme rovnou na to. Nejprve si prohlédneme trať, kterou nám představí kuličník Čoklit z týmu Čokokolat. A začínáme 90, 60, 90, 60. Následuje líná 90, pokračuje cik-cak a končíme v cílovém boxu. Nyní si představíme startovní pole. Flíček, Gaia, Barev Mix, Purple Eye, Cream Strawberry, Brown Stripe, Unicorn, Žlutka, Pťunťa, Pacific. Následuje kvalifikace a hned se vrhneme na první start. A je odstartováno. Nejlépe odstartoval Barev Mix a Žlutka. Společně s Pacificem projíždějí línu 90 jako první. Barev Mix a Pacific ale promluvila do závodu i Pťunťa. Ovšem to nejdůležitější se odehrává na druhém konci. V prvním kole dojeli poslední Gaia, Brown Stripe, Flíček a Unicorn. A je odstartováno. Nejlépe vystartovala Cream Strawberry, na 90-40 se vedla dobře, ovšem do líné 90 najela jako první Pťunťa, následovaná Žlutkou, cikcakem projíždějí také bravurně a vyhrávají tento druhý rozjezd. Na konci nám zůstaly Unicorn, Purple Eye, Gaia a Pacific. Je připraveno třetí kolo a je odstartováno. Nejlépe odstartovala Pťunťa, Purple Eye a Barev Mix a Žlutka najíždějí do líné 90, kterou projeli krásně. Barev Mix si udržel první místo, na druhém místě Flíček a Gaia. Na konci startovního pole nám ovšem zůstaly Unicorn, Pťunťa, Purple Eye a Brown Stripe. Je to poslední kolo kvalifikace. A je odstartováno. Nejlépe odstartovala Pťunťa a Gaia, ovšem do líné 90 najela Cream Strawberry, následovaná Pťunťou a Pacificem, projíždějí cikcakem projela nejlépe nakonec Cream Strawberry, následuje Unicorn a Gaia. Na konci nám zůstaly Flíček, Pťunťa, Žlutka a Brown Stripe. A tady máme konečné pořadí po kvalifikaci a vidíme, že 4 kuličníci mají shodný počet bodů, což znamená, že se zúčastní rozstřelu a poslední z nich nepostoupí do hlavního závodu. A kuličníci už jsou připraveni na rozstřel. A je odstartováno. Pťunťa využila krajní dráhy, snaží se co nejvíce, protože je to její první příležitost dostat se do hlavního závodu. Línou 90 jede v závěsu za Flíčkem, Cicakem taky projel a končí nakonec na druhém místě. Tento závod dokončil jako poslední je Gaia a tudíž nepostupuje do hlavní části závodu. Kvalifikací neprošly Brown Stripe, Unicorn, Purple Eye a Gaia. Naopak bez trestného bodu jí dokázali zvládnout Cream Strawberry a Barev Mix. A do hlavního závodu ještě doprovodí Žlutka, Pacific, Flíček a Pťunťa. A v ochozech vidíme další kuličníky z různých týmů, tentokrát jsou to Phosphor Stars a Perly, nebo Rooster a Louka. Doufám, že si závody pěkně užijí. Než se vše připraví na hlavní závod, podívejme se, jak vypadá tabulka po druhém kole. Pořadí je následující: Pacific 47 bodů, Gaia 44 bodů, Flíček 40 bodů, Brown Stripe 35 bodů, Žlutka 25 bodů, Barev Mix 21 bodů, Unicorn 19 bodů, Cream Strawberry 19 bodů a Purple Eye s Pťunťou za 0 bodů. A dostávám informaci, že na hlavní závod je vše připraveno, tak se na něj pojďme vrhnout. A je odstartováno. První zkouškou je 90-60, kterou projeli nejlépe. Pacific a Flíček projeli stejně tak i línou 90, Cream Strawberry je v závěsu a nakonec se dostává na bednu i Barev Mix, takže pořadí v cíli je Pacific, Flíček, Barev Mix, Žlutka, Cream Strawberry a Pťunťa. Pořadí po prvním kole je Pacific, Flíček, Barev Mix, Žlutka, Cream Strawberry a Pťunťa.
A je odstartováno, nejlépe odstartoval Barev Mix, který projel krásně 90-60, línou 90 projíždí, v závěsu za ním je Žlutka a Pťunťa, Cream Strawberry se proboval na druhé místo. Nakonec Barev Mix vyhrává druhou jízdu a pořadí v cíli je Barev Mix, Cream Strawberry, Žlutka, Pťunťa, Flíček a Pacific. Pořadí po druhém kole vypadá následovně Barev Mix, Pacific, Flíček, Žlutka, Cream Strawberry a Pťunťa. A je odstartováno 90-60, nejlépe zvládla Pacific z dolíné 90, najela krásně, projíždí do ciktaku taky jako první a nakonec Cream Strawberry si vzala první místo a vyhrává další jízdu. Pořadí v cíli tedy je Cream Strawberry, Pacific, Barev Mix, Flíček, Žlutka a Pťunťa. Po třetím kole jsou uličníci seřazení Barev Mix, Cream Strawberry, Pacific, Flíček, Žlutka a Pťunťa. A je odstartováno, nejlépe vystartoval Barev Mix, Flíček. Barev Mix stále je první, línou 90 krásně projel cikcakem, ovšem projel nejlépe Flíček a stejně tak dojel i do cíle. Pořadí v cíli tedy je Flíček, Žlutka, Barev Mix, Pťunťa, Cream Strawberry a Pacific. Po čtvrtém kole je pořadí Barev Mix, Flíček, Cream Strawberry, Žlutka, Pacific, Pťunťa. A je startováno, nejrychlejší start měl Flíček, ovšem 90-40 nejlépe projel Pacific a Žlutka, línou 90 projíždí úplně stejně, v závěsu za nimi Barev Mix a jak to bude vypadat v cíli, no úplně stejně. Takže pořadí v cíli po páté jízdě vypadá Pacific, Žlutka, Barev Mix, Cream Strawberry, Flíček a Pťunťa. Po pátém kole je pořadí Barev Mix, Pacific, Žlutka, Cream Strawberry, Flíček, Pťunťa. A je odstartováno, nejrychlejší start opět Flíček, ovšem 90-60 nejlépe zvládla Pťunťa a ta získává na líné 90 velký náskok, v cicaku trošku ztratila, ale vypadá to ano, vyhrála svoji první jízdu v hlavní části závodu. V cíli je tedy pořadí Pťunťa, Cream Strawberry, Barev Mix, Flíček, Žlutka a Pacific. Konečná tabulka třetího kola hlavního závodu vypadá následovně Barev Mix, Cream Strawberry, Žlutka, Flíček, Pacific, Pťunťa. Po třetím kole vypadá tabulka následovně Pacific 67 bodů, Flíček 61 bodů, Barev Mix 47 bodů, Žlutka 46 bodů, Gaia 44 bodů, Cream Strawberry 42 bodů, Brown Stripe 35 bodů, Unicorn 19 bodů, Pťunťa 15 bodů a Purple Eye 0 bodů. Děkujeme mnohokrát za pozornost a těšíme se u čtvrtého kola. Na viděnou.